No, pěkný. Fuj. Já jsem vlastně nevěděl, kam mám jet. Wow! Fuj! Ježišmarja! Bože můj! No. Jde toho. No jo, no. Vem si život! Dobrý. Loučko. Jak prase. To se nemuselo tak brzy. Krásně to nově šejply. Nádhera. Dole. Jsme tu. Já
škoda. Hop. Je to tam. Nová lajna. Zastavuj, jo? To je pěkný celkem. To je hustý. Jako je?
To je jako nepříjemný strašně. Mně to je strašně nepříjemný. Nepříjemný? No. Ty měl hroznou flow, hrozně dobrou. Jako jo, ale ty klopenky mě nebavily. Jakože takhle dobrý klopenky.